Okay, how the hell did... It's not hard to put two and two together, Deke. How you lost her at that refugee camp. The one north of Belknap. And in the last few weeks, we've seen Nero choppers in the air, and... You were hoping for what? A miracle? That she was with them somehow? Something like that. But she's not. No. I'm sorry. Look, it's not a big deal, so let's just drop it. Okay. Gets around. I'm almost ready. Power to the whole resort is routed through here. I pulled the breaker a week ago so it wouldn't short out. Okay. Ready when you are. All right. Let's listen up. Okay. Now, the past few months have been tough. Not gonna deny that. We're low on food, medicine, hell. Pretty much everything. But we got one thing in spades. And without that, everything else is meaningless. That one thing is trust. Yeah. Now, a while ago, we had some more drifters ride into camp. Some of you said kick them out. We ain't got enough for ourselves. Some of you said we can't trust them. Tonight is proof of what I've been saying all along. We need everyone. I mean everyone. Who is willing to be here? Who is willing to work? Who is willing to help us rebuild? Now, for the past couple of months, Ricky has been doing just that. She can't do it alone. She needs help. Tonight is gonna happen because we welcomed a drifter into our camp. And we allowed him to earn our trust. Tonight, we take one more step out of the darkness. That's nothing. Mm-hmm. Come on, let's go see Addie. Show the woman in the photo. That was her? That was my wife, yeah. Dumb question. I'm sorry, Deke. No, don't be. She's been dead a long time. Still, it can't be easy to get your hopes up like that, only to... I don't know. I wish there was something I could do. Well, there is. What? Stop talking about it. Okay. Addie, the lights are up. I don't think she's here. Addie, you here? Okay, well, strip. Strip what? Take your shirt off, sit on the table. Hey, look, it's nothing. Deacon, do you want an infection? Mm-hmm. I may be an engineer, Deke, but that does not mean
That I don't know how to treat a cut. Yeah, I never would have guessed the way that you were caressing those switches and circuits or whatever the hell you were doing. All right, this might hurt. Just a little bit. Ready? Oh, Jesus. Okay. Really? No, I want to just wait for Addie to come back, just, huh? Hang on. There. It's done. Big baby. So I told you it was nothing. Yeah, you did. Oh, wow. You really have been at war. Yeah, more than one. Shit, that's right. Where was this one? Afghanistan or the MC or after? I don't remember. What about this one? Ricky, I'm not sure that, I hear that Addie doesn't really like, people messing around in her business. Yeah, I heard that too. What about this one? Deke, I'm not married. Okay. Why don't you come back tomorrow and see Addie, and she's gonna tell you how great of a job I did. Ricky, Deke, it's fine. You're welcome. Hey, Deacon? Maybe one day, stop and light a candle. It can get pretty dark and cold out there. You two were always so close. Yeah, you really were like a brother and sister. Joey, you will never know how much Boozer misses you. Hey. Hey. Oh my God, Deacon. I heard you were the one who got the lights back on. Oh, thank you so much. Yeah, well, you heard wrong. It was all Ricky. She's the one that you need to thank. Ricky? I could kiss her. Just don't tell Bree. Yep. Deke,
Take care now. Hey. Hey. I heard a rumor that you're looking for those black choppers. Nero. Is that true? I think I saw one the other night. Yeah, well, you heard wrong. I don't give a damn about Nero or their choppers. Or anything else. Well, sorry, man. Why so testy about it? I mean... Yeah. Just drop it, okay? Ah, okay. See you later, man. You here to buy something? Buzz. What can I get you? Shit, you really need a lot of fuel. See you later, Deke. See ya, Buzz. No idea how to fix it. Two dogs back. What? Where? Where the hell is he? He took off when he saw me. Jeremy followed him. I know. I tried to stop him. Jesus, where, Ricky? Jeremy tracked him to the old sawmill, said Two Dog looked like he was holed up in the abandoned Nero camp. Okay, I'll take care of him. I need you to bring back his knife. Wait, you need proof? Jesus. Oh, fine, great, whatever you say. Don't let him get away, Deke. Who knows how many bodies are buried out there? Yeah, I got this. Hey, Deacon. Buzz, how you doing? Me and a couple of guys burned out in a nest a few weeks back. You know, freaking nest. Hey, hold on. Alki, do you read me? Alki, come in. Damn it. Someone go out and find him. Check the dig site. How's it going, Tucker? Sure as hell don't miss your shit. How many drifters you... Yeah, run at him! Jesus, swinging heavy. Move! I'm at the sawmill. Going after him. Be careful, Deacon. Remember, there's... There's a big fucking horde here? Yeah. Thanks, Deacon out.
too, Doc. Where are you hiding? Side. I wonder if there's anything inside that mobile medical unit. Come on, you son of a bitch. Could make something out of this. Fuel can.
heads up. Yeah, now we're in business, damn it. That's gonna bring them all down on me. Yes, finally. All right. Now let's see what they got there. Yes, Nero ejector. Better living through chemistry. I'm at the sawmill, going after him. Be careful, Deacon. Remember, there's a big fucking horde here? Yeah, I remember. Thanks, Deacon out.
There we go. Getting low on ammo. Finally. Thank you.
I'm at the sawmill. Going after him. Be careful, Deacon. Remember, there's... There's a big fucking horde here? Yeah, I remember. Thanks, Deacon out. Get in there.
Let's go. I know. Let him in. Hey, Deke. How you been? Hey, Blair. How are things in the gun trade? Yep. Yeah, good. Yep, that's nice. Good choice. Good one. Okay. Yep. Don't be such a stranger. Ah, Deacon St. John. Joe. Everybody keeps getting by. While I sit here, I keep getting high. How can I do this to myself? I can't look in the mirror in my own fucking house. And I don't really love me, but baby, you're killing me. And I don't really wanna be alone. We do is fight, and I can't sing no more. My motivation up and walked out the door. And every time I try to scream again, my empty heart stops beating, leaving me with no friends. And I don't really love me, but baby, you're killing me. Everybody keeps getting by. While I sit here, I keep getting high. How can I do this to myself? I can't look in the mirror in my own fucking house. And I don't really love me, but baby, you're killing me. And I don't really wanna be alone tonight, but when you're around, all we do is fight. And I don't really love me, but baby, you're killing me. And I don't really wanna be alone tonight, but when you're around, all we do is fight. Hey, Deke. Hey, Joe. Been busy, huh? That's all I got for now. You're sore. Yeah, see you, Deke. Addie. Hey, Deacon, how can I help you? It's Boozer. Is he okay? He's not. He's not sick or anything. It's just, I don't know. Well, I told you that it was going to be a big adjustment. Do you have any drugs around here?
like antidepressants, something like that. No. Sorry. Okay. Wait. I heard about what happened. How we went after those guys who were killing those dogs. Yeah, and he nearly got us killed while doing it. Well, maybe that's your answer. Nearly getting us killed while doing it? Look, what does William love so much that he'd be willing to risk his own life? He doesn't need something to heal his body. He needs something to heal his soul. I got it. Thanks, Eddie. I used to be a cop, believe it or not, and farewell. I think we had a pretty good training. But we got back fast. Hey, Deacon. Buzz. Sure, all right. Should have new shit later. Stop by. Got good shit in stock today. Hey, Buzz. A jestli si samozřejmě nejsem, ale Cajku by to mělo být. Já jsem s tím teda teď jako pro jistotu zakvedlal, ale a neukázalo mi to nic nestandardního, jen teda, že samozřejmě mikrofon byl připojen a že tu dobře, výborně, že tu je, takže já doufám, že to bude fungovat, protože už asi nejsem. Kam já vlastně jedu? Já jsem si chtěl doplnit jenom, dobře, výborně, takže já jsem tak jako vyrazil naslepo a... Dobrý, tak je to v pohodě, tak mám asi 3/4 hodiny bez namluvení, nebo hodinu bez namluvení, výborně, tak to mám radost teda. A doplnit. Jestli jsem ho tam dal teda pěkně kretensky, tak dobrý, tak tenhle díl možná bude stát chviličku za hovno, 3/4 hodiny bez zvuku. A mně se to stává, mně se vždycky u nějaký hry stane nějaký absolutní kicks, který asi už nebudu teď už prostě bude, protože jsem tady udělal asi miliardu saveů, tak prostě nevratně ho, prostě já to, ty vole, jak já to kurva udělám. A moment, co se to tady zase, jo, lovec odměn, dám ti dvojnásobek, já mám je sem. A kontrolní průsmyku Iron, do prdele, hoši, ty vole, tak já tam, nic, pojedeme na motorce, já to dokážu. No, nedá se nic dělat, chybama se člověk učí, bohužel, měl jsem si na to dát lepší asi pozor, nebo já nevím. Tak jsem zapomněl zastrčit mikrofon do USBčka, ale asi správně. No, nedá se nic dělat, kurva. Dobrý. Skutečně jsem takovejhle matlák. Ne. Rozsviť, Týkne, rozsviť.
Tak, tak, já se vždycky tak bojím tomhle z tom tunelu, pro boha, rychle, ať už jsme pryč, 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 dobrý, ne, auto, dobrý, ne, další, do prdele, díkne, pryč, šup, jeď, do prdele, jeď, na to světlo. No tak jako jsem rád, že už to jde, bohužel bude to úplně, nebude to plnohodnotný stream, protože já už prostě nejsem schopný to znova přehrát. Já jsem ten drát, kurva. Co prdele děláš si, kozy? Tak jo, to zposral, kámo. Takže chcete melee fight, jo? Tak jo, tak bude melee fight. Rozmlátím ti tu paličku, nazdar, vole, sráči. To jsi si dovolil dost. A oberu vás. Vo všechno vás oberu. Kde jste vy retardi byli schovaný? Najdu tady aspoň něco zajímavého, kurva. Ne, zabili jste motorkáře a vystrali jste se na to. Šrot, jo, šrot se hodí. Kam je ta motorkář ulítla? Ty vole, oni mi rozbili motorku. Hoši, tak to ne, tohle sto. Oni mi ji úplně rozbili. Tak jo, mám tady další takovej dotaz do pranice. Vzhledem k tomu, že jsem měl 4 šroty a tamhle odsaď, kde bylo natažený lano, jsem slítnul, motorka dolítla až sem, což je, dobře, odhadem je to třeba řeknu, nevím, 20 metrů, 30 metrů. A tu motorku jsem položil, tady to napálila do značky, nebo prostě tady se jela po asfaltu a tady se ještě zasekla. A absolutně jí to skurvilo, že se nedala používat. Ne, tím nemluvím o odřeném laku, tím nemluvím o prostě, že by jako takový ty kosmetický vady, ohnutý zrcátko, něco tamhle, nefunkční světlo, za co prostě tě policajti zjebou, ale jako nic se pořádně neděje. No a já na to, abych tu motorku dovedl do provozního stavu, potřebuju 4 šroty. 4 šroty. V momentě, kdy tady rozmlátím pálku, nebo respektive teď mám na 50%, baseballovou pálku s listem od pily a s drátem, spotřebuju 5 šrotů. Tohle mi hlava nebere. Jako dobře, no, jestli je to takhle myšleno, tak jako OK, ale to je nějaký, no, úplně ready to není, ne? Já slyším střelbu, je to možný? Jestli mě tady napadne parta retardů, když si budu tankovat. Tak. Ne, je to v pohodě. Takže tankování je cajku. Ale, dobrý, OK, tak chápu, tak bych chápal na opravu, dobře. Prostě nazbírat 20 šrotů, aby to byl jako challenge, ale... Ale... Co prostě má být to, že já si na pálku prostě spotřebuju mnohem víc šrotu, když na to potřebuju v podstatě do prdele, co se na té pálce může rozbít. Jako chápu, praskne ten drát, ale a to asi taky nepraskne jen tak úplně. Kam jsem to zase zajel? No nic. Tohle téma bychom měli vyřešený, stejně s tím asi nic neuděláme, ale bohužel tohle prostě nesedí. Ať počítám, jak počítám, tak prostě to nesedí. Nahoru, rozumím. Ne, dobře, tak nahoru ne. Jo, takže tam dole je tábor riprů, pokud se nepletu, nebo tam kdysi byl, tamhle. Ale teď už asi děláte si ze mě, kurva, kozy. Co je to za mameluckýho snajpra, tohle to zase? Kde je? Vy parto kreténů, vás nesnáším vůbec ze všeho nejvíc, pojď. A víš ty co, nazdár. Ty jsi dobře odhodlanej, ty vole, proti útočný pušce jako jít s mačetou, ale budiš. Mně to nevadí, protože vy jste prostě vážně skupina absolutních magorů. Kde je ten ostřelovač? Kde je kurva ten ostřelovač? Haló, já jsem tady. Tady. Ne, dobře, OK. Já tam prostě nedojedu. A ta motorka je zase v hajzlu. 10%. Raz, dva,
3. 4 šroty, dobře, 4 šroty teď do... No, tak tohle by si měl někdo prostě promyslet pořádně, než tohle to udělá. Nedá se nic dělat. Pokračujem. A jsme tam, jsme tam, jsme tam, jsme tam, jsme tam, jsme tam. Proč je tady ta mlha? To je zlověstná mlha. Ripper camp. Goddamn rippers. Objeven nepřátelský tábor, říkáš, kde je ten... Já už vím, kde je ten nepřátelský tábor! Já už vím! Do prdele. Vypadá to, že tady toho bude muset... A tady se to asi bude muset vzít šmahem, protože rypři jsou prostě podsasové, retardovaný, a my si necháme motorku, tady si ji takhle nechám, tady, tady si myslím, že je to docela pěkný místo na parkování motorky. Lahev, rozhodně si seberu lahev. Přeju hezký den, už se nám tu krásně se tady scházíme, jak jste se dneska měli? Já už jsem se dneska opálil venku, takže myslím si, že je čas zapařit, prostě proč ne, sakra. Do prdele, tak já se sem dobejvám kvůli jako nějakým Uncle Ben, ty vole, Uncle Ben's, vole, tyhle, ty fazole. Hoši, řekněte mi, jak je možný, že každý, úplně sakra každý policejní auto má, ty vole, takovouhle bednu munice u sebe. Nechci. No nic, já se pokuším zlepšit vám náladu, chlapci. Teda doufám, protože teď tady vyrážím do akce a znáte to, jak to se mnou dopadá. To je vždycky, ty vole, miliarda plánů a la komandos, ale úplně to nevychází. Já jsem v motorkách moc... Zkusil si svíčky, to je asi tak jediný, co ti můžu poradit. Ne, to je, já vím, to je takový debilní dotaz. Nebo dotaz, to je debilní rada, protože já nejsem žádný motorkovej mák, jako fakt, že ne. OK, jak daleko to doletí ten čip? Dobře. Ne, tak ani hovno. Ani hovno. Zasa. Tři šípy jsem projebal. Jenom tři šípy. Souška. Není tady někde souška? Moment. Namontovat tlumič. Headshot. Decentní kill. Tady místní lutíček, samozřejmě. Tak, sterilizátor, kde je inventář plný, výborně. Pojďme dál. Moment, já se tady jenom... Jo, dobrý, takže prostě jenom čistě kill tady tohle z toho a pak se jdeme věnovat tamhle úkolu dál. Já tohle z toho dělám jenom proto, že tady prostě jsme, samozřejmě. Tak jo. Vyčistěte nepřátelský tábor, to dělám, sakra, už od začátku. Kolik jich je tady? 14 celkem. OK, tady vidím Skyrim, door, dveře, takový ty, co... Podívejte se na to, další květina. Díkre, osl mě svými botanickými znalostmi. Rozchodník, ano. Ano. Ten jsem vždycky chtěl mít ve svém herbáři. Ou. Takže chlapci, ticho. Ticho. Máme tady... Dobře, OK. Fajn, já vím. Další ocas s brokovnicí. Oh. Tak jo, tohle bude ale epická smrt. On tam tančí. A já bych potřeboval vidět. Potoč se někam. Dobře, tak jo, OK. Tam, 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 tam! Kámo, to byla spása. Co to bylo? Hadr Shroud, výborně, zabavuje se. Oh, tady je nějaká riprovská svatyně. Proč tady ty riprovský ženský nosí ty trička, když oni je nenosí? No já vím, protože kdo by se díval na ty jejich pořezaný kozy, samozřejmě. Ale...
loot. Zatím je to v pohodě. Easy. Co dělaj? Jo, oni jsou vyhulený, tak to chápu. No tak je to Deacon, no. Tak on byl v Afghánistánu. Jako čtyři rány chlápek v džínách, jo? Sakra. Tak je možný, že měl nějakýho koníčka takovýho jako to, ale vzhledem k tomu, že ho musela Sarah poučit o tom, co je levandule, což znám i já, tak mi to úplně... Kdybys nebyl zulenej, už si mě zastřelil, výborně. Protože jsi svetovaný kretén, máš smůlu. Co to bylo? Nechci. Ale jo, tak jako třeba měli jistou zálibu v botanice a prostě to zapomněl, nebo si prostě hrál na blbce, těžko říct. Já chci dolů. No, aspoň máme, dobrý, tak jo, aspoň máme objevený bunkr, co je ještě tamhle. No, tak prostě tohle z toho. Ale tak asi už jsme všichni na inteligenci Days Gone zvyklí, takže to jako to nemá smysl se k tomu už vyjadřovat. Myslím si, že na tady tohle téma už jsme to probrali horem dolem a všichni víme, jak to v Days Gone chodí. Dobrý, a víte co? Já zaostří díkne na druhou stranu, byl jsi v armádě, to dokážeš. Tak, označit nepřítele máme. Dalšího nevidím. A jako v pohodě, ale vysvětlete mi, pokud si tady udělám někde tábor, který popravdě je v dost nehostinném prostředí, tak si nemůžu myslet, že sem nikdo nepřijde v takhle nebezpečném světě. A ta parta ocasů se tady prostě regulérně zhulí a nechá hlídat, já nevím, kolik lidí. 3, 2... A navíc ještě absolutně retardovaně. Protože oni si vůbec nevšímají, nekontrolují si hlídky. Nazdár. Dobrý den. Lékárnička. Riprovi seberu lékárničku, ty vole, ale tam jí neprodaj. Ty tady čekáš, ale neposloucháš, než někdo dosere, nebo co? Jako... Co jsi tady dělal? Ty jsi to tady mrskal nad mrtvou paní, která je na tojtojce? No tak to jsem rád, že jsem ti probodl hlavu, ty sráči. Dobrý, co tu máme? Já mám namaxováno tady, koukám, ty vole, šrot, to není normální. Dobře, kudy? Aha, já myslel, že tam lezou tady po tom rustikálním kmeni opatřeným tady těma animálníma znakama, jsem si myslel, ale on je to prostě jenom kmen a leze se tam po žebříku. Výborně, evoluce zasáhla i Ripley, je to v pořádku, dokázali používat ruce a vyrobili žebřík. Co máš za kvér? Ne. Díkne. No tak díkne. No. Ty jsi... No, výborně, už jsem se bál, že jsi se nechal uvěznit v domečku na stromě. Tak, dolů. Dolů. Radarada, tak jo. A já si myslím, že teď už bychom asi s tím nemuseli moc dělat takový nějaký caviky. Protože zbývají poslední 3, tak... A ty by tady měly být někde vyhulený. Tadada. Šup. Je to tam. To víš, to byla astrální kulka, tadlensta. Finally. A... Jako skutečně, jo? Já si myslím, že i jako v nějakém prostě
postapokalyptickém světě nevím, proč bych měl mít na stole tady najebanou přikurtovanou mrtvolu, ale budiš. Mě už to nebaví. Blbče. Okay. Tak jo, tohle to bylo velice rychlý. Ta idiocie je vážně prostě idiotická. A kill! Ne, doufal jsem, že ho schodí dolů, ale to se tady asi neděje, škoda. To by bylo takový epický zakončení prostě. Srazi do dolů a zdar. Tak jo, no dobře, tak jo, takže já jsem ho za... Ne, tak já musím pojít na druhou stranu, do bunkru. Ale to nevadí. Tam bychom se měli dostat relativně rychle, ne? Pokud se nepletu. Tudy nahoru. Tak. Cesta feťáka na, úplně nahoru. Čemu jako jsou tady ořezaný tyhle z ty kůly, když žijeme v době střelných zbraní? Takhle vysoko. Nevadí. Nádherně jste si to tady vyzdobili. Nádherně. Fascinuje mě. Jste šikovný. A proč nemá nějaký takovejhle bunkr prostě jako by ta dobrá strana? Proč ho mají vždycky jenom tyhle ty retardi? Jako... Že by mi to vadilo, ale... No to ne. A tady on jako... Ty vole, rypři jsou vážně humusáci. Humusáci všech největších humusa. Hello, a map. Looks like they marked it up pretty good. Je to tam. Lovec nepřátelských odměn, další tábor. Tak to jo. Tak to jo. Ještě něco zajímavého tady? Samozřejmě, že tu je trezor, přirozeně ten tu nesmí chybět. No tak ale nezlobte se, já tady spát nebudu, to v žádném případě. To ne, to ne. Tady já nespím. Vylez po žebříku nahoru. Vypnout asi z největší pravděpodobností baterku. No, ono už stejně svítá, takže nemá smysl chodit spát. Naštěstí tady za to není žádný postih, žádný debuff ani nic takového, takže si to můžeme úplně s klidným srdcem dovolit. Kdyby to bylo v Kingdom Come Deliverance, tak už tady chcípáme prostě jenom na to, jaký jsme retardi. Tady, jo, tady byla ta moje... tady bylo to moje botanické osvícení, v pohodě. Můžeme pokračovat, může... Díkne, ty si uběh asi 150 metrů a jsi zadejchanej, jo? Dělej, odpočinej. Do prdele. Kde je medvěd? Kde je medvěd? Kde je medvěd? Doufám, že není tady, doufám, že není tady, doufám, že není tady. Medvěda nechci, ty vole, s medvědem, fight s medvědem hrozně bolí. Petrolej. Zabavuje se, strčí do kapsy, to víš, jo, celý kanistr. Jinak tady to vypadá jako na místo, na, kde nabrat zásoby, to jako samozřejmě zase jo. A já to projedu rovnou tudy takhle. Když už jsme si to vyčistili, tak ty cesty využijeme. Opatrně, nemusíme to hned zbořit. Šup, dobrý, dobrý, dobrý. Krásná práce, krásná práce. Ou, bacha, kamen nějaký, velký. Do piči. To je jedině dobře, že média nestihl, ale teď bude styl samuraj. Pink. A je po sniperovi. Dobrý, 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 dobrý. Malá trubka, budík, ne? Ano. Ty půjdeš taky dolů. Je to tam. Ještě jeden. Dobrý, kdyby si střílel rovnou, měl bys to mnohem jednodušší, ale vyrobit šíp klasický asi. A tak jo, speciální taky. Dobře, já, že, aha, já tam mám ten se sedlinou, OK, výborně. Přestaň po mně střílet, prosím. Ne, ty vole, já jsem absolutně retardovaný.
Dobře, změna plánu. Takže 7,62. Přebít. 35 ram zásobníku, to si myslím, že je dostatečný množství argumentů. A já si vyrobím ještě víc. Ještě nejvíc šípící. Jasně, teď si budem povídat taková. Tak to jsem úplně posral, úplně dojebal, úplně. Ping, jeden dole, nazdar, dobrý den. Tamhle to je náš cíl, ne, pokud se nepletu. Je to, hit, je to tam. Kde vy tady, můžete tady mě přestat srát laskavě? Headshot. Myslím si, že už by si se ani neustral. Ho! Ty vole, tohle to je úplně... Dobrý, tak bez toho... Tak dobře! Aha. Protože nejsem žádný ostrostřelec, bude nejlepší tě za... Já jsem řekl, že bude nejlepší tě zapálit, tak já tě zastřelím, ty jaký nejsi žádný ostrostřelec, bing, ding, ding, ding. Kolik to... Děkuju, přebí. Dobře, tak tahle část mi to zkazila trošičku, ale jinak to bylo dost takový, řekl bych, superhrdinský, ale... Ho, třeba přesně takhle. Do mě, odkaď to tady, au, už tě vidím, naštěstí máte všichni svítíčka na sobě. Protože prostě se v noci bojíte, já jsem teda taky posranej, kam jako běžíš. Naštěstí Deacon toho docela dost vydrží. On jak je od těch speciálních jednotek, tak to má docela na háku. Ještě tady někde někdo je, kde tady někdo je? Já tady slyším psa. Teď je ta nejlepší chvíle, kurva. Děláte si ze mě prděl, kurva, zase... Posraný psi? Kurva, kolik vás tady za sebou? Je jich tady docela dost. Tak jo. Dobře, tohle bude bolet. Jestli přijdu zase o svoji pálku kvůli těm psům. Dobře, léčení. Ne. No tak to si ze mě dělá. Tak já kvůli tobě přijdu o pálku. Ne, nepřišel jsem. Nejlepší moment, vždycky ty vole, v ten nejlepší moment, aspoň trošku, no. Nedá se nic dělat. Tyhle to aspoň mezi tím přestalo bavit, tak jo, looting. Tak ale tohle to už fakt jako vyloženě nasrad, hoši. Wow. To je zase mrtvejch. Tak jo, další. Jsou tady zvířata, lidi, mimozemšťani, freaksy, ne, freaksy tady nejsou. Já, ještě freaksy, rypři, všichni bychom tady mohli být na jedné hromadě a mohli bychom se tady střílet do kebulí. Já, nedá se nic dělat, pojďme dál. Tebe si lutnu. Všechno maso se hodí, úplně všechno se hodí, všechno. Ani jeden z těch psů nezavadil tady o tyhle ty plechovky, ani jeden, jo? No tak, okej. Další. Právě jsme vyvraždili spoustu vlků z celého Oregonu, já se omlouvám, no, ale... Oni si začali. Dobře, přebíj to. Ne, a teď po mně začne tenhle ten retard střílet prostě. Můžeš toho, laskavě.
nechat, děkuju. Hadr, máme plno hadrů, loot, a seru na tebe. Tebe lootnu. Oni nemají žádnou munici, jo? Nemáte žádnou munici prostě. Loot, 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 lékárnička, zabavuje se ve jménu mě. Tři šroty, konečně. Konečně něco pořádného přišlo. Co tu je dalšího? Tady bude ještě někde nějaký retard. Ano, samozřejmě, že je tu ještě nějaký retard. Jako opravdu, jo? Tohle bylo myšleno skutečně upřímně vážně, jako. Sesedni z toho křápu skurvenýho. Molotovův koktejl, děkuju. Nazdar, sráči. Tak. Je to tam. Takže, kde mám motorku? Kde je moje motorka? Motorka je nahoře, jestli se nepletu, úplně nahoře, samozřejmě. Tak, doběhneme tam, úplně ve veliký rychlosti a jdeme za Takrovou, protože, proč ne, budeme mít další quest plněný. Kytka! Hvězdnice, Další zajímavý název. Já jsem ji nechal až tady. A naštěstí jsem přijel z docela dobrý strany, ale tady Banditos vedle Ripros. Já dokonce na tu Takrovou vidím odsaď. Ne, tak, hotprint. Cestování. Drobná chvíle ticha byla způsobena tím, že mám biologické potřeby a musel jsem se jít vychcat. Dobrý. Ne, nestihnu to, nikdy to nestihnu. Motorku nechat tady, ona se mi sama otočí. Tady prodáme maso, kuchyně, výborně, v pořádku. Prodat úplně všechno. Důvěra jde nahoru, Watt Springs, dobrá práce, sice jí potřeba 25 tisíc, takže by to chtělo trošičku víc pro tenhle stenkem zamakat, ale já nemám rád Takrovou, takže je to jedno. Nicméně, pravdou ale zůstává, že já se dojdu podívat, jaký jsou tady zbraně. Zbraně chci vidět. Tak, zbraně. Na třetím levelu Machine Gewehr 45, no tak kurva, to by se mi líbilo, ale poškození na, no i když ono by to úplně nevadilo, i když zase ta snajpření, jak je dobrý. US 556, a to by nebylo špatný, brokovnice, no. All right. I see how it is. Zásoby jsem mohl ještě, když už jsme u toho. Výborně, tu mít na primární zbraň, vyrobený z nějakého. Tady mi lékárničku kurva prodaj. Tady mi kurva prodaj lékárničku a tam ji neprodaj. Výborně, tak to jsem opravdu milé rád. To je super. A Eda Takrová, Adéla prostě, tady sedí dnem i nocí a stěžuje si na to, jak lidi nemakají. Did he put up much of a fight? So, do I get paid more if he did? No. Why do you care? Just enjoying the thought of how much the son of a bitch suffered before he bled out. Well, Jesus, Tuck, I don't do this shit for your entertainment. Výborná práce. A jde to nahoru. 3850 důvěry jsme získali. Lovec odměna na 53%. A Najděte zdravého psa? Kde se hledá zdravý pes? Ty vole, ten se hledá poblíž tohohle z toho. Tak jo, tak jdeme hledat zdravého psa.
Jak poznám zdravýho psa, když nad tím tak jako přemýšlím? Jde o to, že nemá nějaký jakoby vnější poranění nebo nějaký krvácivý rány, boláky, hnisáky, mor, nějakou tuberkulózu, může mít pes vůbec tuberkulózu, kurva, mě tak napadá. Jak já poznám, že ten pes je zdravej do prdele? Vy jste furt neuklidili toho vlka, ty vole, ten už tady musí být napouklej. Tuck, yeah, I'm here, and I'm guessing you got another job for me. So, okay, I'll stop by. Deacon out. Teď jsem odsaď odjel. Teď jsem odsaď odjel. How's it going? A vy mi opravdu chcete říct, abych se vrátil do tábora Hot Springs, jo? Skvělý. Opravdu, opravdu skvělý. See you around. Tak jo. Nabereme směr zdravý pes. Do prdele, já vždycky najíždím takhle. Promiň, to by asi bolelo o ty nožičky, nedá se nic dělat, omlouvám se. Neměl jsem to v úmyslu. Runners! Šílení psi! Tak jo. Jemu jedem, doufám, ne? Snad bysme měli být toho schopný. Slyšel příkra, ale to by mělo být snad v pořádku, na to se můžu vystrat podle mě. Ne. V žádném případě. Já tam prostě nejdu. Tak jo. Hledáme zdravýho psa. Je to tak? Je to tak. Hledáme zdravýho psa. Pejsku. Haló, pejsku. Hafíku. Mám dobrutky pro tebe. Jeden přátelský tábor. No, to se vezme najednou. Lov. Dobře, já jsem ty vole, proč zase jsem tam, já chci tenhle šíp. Ne, tenhle šíp tam dej. No. Jí to nezabilo? Kurva, co ta vydrží ta srnka? Je to tam. Jsem to, jaký jsem to lovec. Jaký já jsem to lovec, Zimlfix, tohle to byla krásná rána, až sám sebe musím pochválit. Ne, a šíp si z ní nevezmu, samozřejmě si z ní ten šíp nevezmu, na to musí být speciální perk, dobrá práce, díkne, dobrá práce. Teď, jaký prohledávání, já už nechci tady, nebudu jí prohledávat už víc. Dobře, zpátky k pejskovi. Hafanku. Hafanku. Na. Dobře, hitneme jelena. Je to tam. One shot, one kill. Houba? Ne. Jo. Ale tady, tady. Psí hovno? Nebo psí stopa? Dobře, tak já ale musím teď na chviličku na druhou stranu. So that's good. Protože já tamhle mám jelena a určitě by se mi na něj nalákala spousta nějakých čehosi. Takže. Deaconova absolutní... Tak já jsem tam jasně jednoznačně viděl šíp, tady kouká. Tak nic. Dobrý, tak jo. Směr hafánek. Na to, kolik toho Deacon má u sebe málo, teda málo, nebo jako na sobě, že toho má málo, tak je mu to dost jedno a sbírá věci dost jako neotřele. Flicker? Flicker nahoře, nevadí. Zalízci, takhle, v pohodě, necháme jí. Nazdar, krasavice. Holka, ty jsi se nám vymodila, ty jsi se nám... Au, ty jsi tak to byl kritikl.
Já tu něco seberu. Ne, tak ne. Je tu vůbec něco? Popelnice, do které se můžu schovat na tříděný odpad? Hm, tak to je. Moment. Jo, tudy jdou pacičky. Já jsem myslel, že jdou vnitřní stranou a oni jdou vnější stranou. A... Lahev. Jo. Zabavuje se. Pro jistotu healing. Kdybych náhodou měl zase nějaký... A tady. Aha. Další. Teeth marks. Yep, this has been chewed on. A ještě něco tady máme. Malá trubka, výborně. Ještě něco zajímavého by tady mělo být, ne? Toaleta? Ano, ne. Pilulky? Ne, obvaz. A, takže teď ven tady, řekl bych. Já slyším freakery. Týpek už to nedal, mrzí mě to. A... Krabička se psími sušenkami, no ne. A pes šel tudy ven. Takže my se vypáčíme a jdeme najít psa. That did it. Doufám, že ho budu moct mít toho psa jako kámoše, fakt bych to chtěl. A ten pes šel tudy a tudy šel ven a... Kurva, kam šel dál? Jo, to už je jasný, už to chápu, v pohodě. Pes bude vevnitř a dobejvá se na něj tady tenhle ten odsas. Takže, Vladový blbeček. Kill. Tak, ucho. A teď díkne, jak vylákat psa. Sušenky díkne. Ou. No tak to nene. Hello. How's it going, pal? Tak tohle jsem nečekal. Come here. To je super krásný roztomilej pes. Hello. Pohlaďte to. Díkne, pohlaď ho. Pohlaď, no toho pejska. Po, no, here, díkne. Buddy. Hi. Hello. No ta mu chutná ta krev. Díkne, teď jsi si ho získal. All right. Fine. Have it your way. Okay. No tak my máme pejska. Mně se líbí mít pejska, takovýhle krásnýho malýho roztomilýho pejsáčka. Wow. Neskutečně dlouhý loading, kurva, co se to děje? Doufám, že tam bude nějaká úplně zhovadilost prostě. A jsem rád, že tam není, že ho třeba ten freaker dostal taky dlouho malýho pejska, by byla škoda dost na tom, že už jsou tady prostě zmutovaný mrtví děti, který prostě musíte zabíjet. Hey. Kámo, máš tady dárek. Wake up, you lazy bastard. What's going on, man? What's this? Shit. Oh, shit. Hey, how you doing, little guy? Hey, oh, easy. Hey, hold on, huh? Where'd you come from? Don't look at me. Yeah. Hey, you look a little thirsty. Let's get you some water. How's that sound? Je to tam, dámy a pánové, příběhový úkol, jak chceš, důvěra jde nahoru, výborně, přežívání není život, Boozer dostal dárek v podobě malého pejska a zavřeli se, oni se tady zavřeli spolu,
Co tady děláte? Hey, Deke, you there? I need you to meet me. I'm here, Schizo. What do you want? I'm busy. Look, I know you're trying to help the camp. And kam? I'm trying to help, myslel, help the camp. Meet me at the back of the lodge. Schizo out. Damn it, Schizo. This better be good. Výborně, Schizo, výborně. Dobrá práce, dobrá práce. Konečně si s náma začal komunikovat a budeme spolu na něčem makat. Proč ne? Proč sakra ne? Oh, já mám spoustu pro vás toho mám. Jump. Tak. A kde je všechno to z toho vlka? Jak vlčí maso nula? Děláte si prdel? Od teď už nezabijím vůbec žádný zvířata, nic, prostě... Kašlu na vás. Jako opravdu, tohle nebylo nutné, protože těch vlků... Těch vlků jsem vylutoval vážně, strašně moc. Nicméně, dámy a pánové, já si myslím, že v tuhle chvíli asi bude fajn tenhle ten díl ukončit. Ještě jednou by se měl omluvit a omlouvám se vám za... ty technické obtíže, které nastaly právě v průběhu hry, zejména právě s mikrofonem, bohužel, omlouvám se vám za to, ale nedá se nic dělat, občas se to prostě stane a z nějakého mě neznámého důvodu jsem si toho nevšiml, byť si na tyhle věci snažím dávat velice, velice pozor. Všude, nedá se nic dělat, tenhle ten díl bude trošku... Jak se kurva dostala ta motorka sem. Všeho všudy. Hold mě budete muset omluvit, když tak mě sprcejte v komentářích, za to jsem idiot. Chápu to a rozumím tomu, pokud budete nasraný, takže bohužel nedá se nic dělat. Tak jako tak, dámy a pánové, velice vám děkuju za pozornost a samozřejmě další livestreamy budou následovat a doufám, že si dáme nějaký delší, nějaký lepší taky. Dám si samozřejmě pozor na to, aby se už neopakovaly tady tyhle ty věci, které já jsem schopný způsobit a úplně to domrdat, ale bohužel to se stává. Jsme jenom lidi a doufám, že mě tedy omluvíte. Každopádně velice vám děkuji za pozornost a tohle to byly, dámy a pánové, Days Gone.